place k vyrovnávací brance, kudy si to tam procpal? Já bych řekl, že ani nevím, nějak to tam šlo pod betonem podle mě, ale to je jedno, prostě jsem to tam procpal a to je důležitý. Pro tebe zajímavý zápas, dneska si předvedl gesto fair play, odvolal si faul, bylo ti hnedka jasný, že to odvoláš, nebo na tebe trošičku tlačili? Zatlačili na mě, přiznám se, ale prostě já jsem byl na té noze, na který jsem stál, tak tam mi vlastně podjela. Když jsem se koukal zpětně pak na kostku, tak on mi tam sice bouchnul do pravé nohy, ale ta vůbec neměla žádnou roli v tom. Já jsem to prostě odvolal, našim trenérům se to celkem nelíbilo, ale pak jsem to zase tady neodvolal, zase se to nelíbilo panu Varaďovi, že to bude posílat prý údajně na svaz, že jsem skočil, takže já nevím, co mám dělat, takže jsem to udělal prostě takhle, jak jsem to cítil a takhle to dopadlo. Vítězství po nájezdech proti prvnímu týmu tabulky, to určitě pomůže na sebevědomí v té situaci, v jaký jsme do té sezony vstoupili. Jo, tak my si to říkáme v kabině furt, že prostě ono se v té extralize fakt dá hrát s každým a my jsme si to dokázali už v Liberci. Dneska jsme porazili mistry, takže prostě my musíme dál pracovat a snažit se bodovat každý zápas. Vy dokážete odehrát vyrovnanou první třetinu, pak vám tam napadají dva rychlí góly a je po zápase. Dneska už to zavánělo tím samým scénářem. V čem to bylo, že dneska vám ten zápas neutekl, že jste si ho vzali zpátky? No mně trošku přijde, že vždycky ty týmy zaskočíme první třetině a hrajeme. Trenéři je pak seřvou a tu druhou třetinu mají na nás vlítnou a my jsme trošku takový vyukaný a prostě ty druhé třetiny máme špatný, ale dneska jsme to zvládli zase tu třetí třetinu, která od nás byla od té 50. minuty, kdy jsme dali na 3-2 perfektní a prostě to štěstíčko se nám otočilo. V neděli hrajeme se Zlínem, to je soused v tabulce. Dá už se teď mluvit o takových těch zápasech o 6 bodů s týmama, se kterými se nejspíš budeme potkávat hodně během té sezony v těch patrech tabulky? Tak určitě je to důležitý, že jo? Protože prostě ta tabulka je, jaká je a my nechceme být takhle dole, takže my musíme bodovat každý zápas a 100% teď s tím Zlínem to bude hodně důležitý.